Čau, já jsem Honza a dneska jsem si připravil recenzi na tuto skvělou klávesnici od Asusu. Na úvod bych chtěl poděkovat firmě Asus Česká republika za zapůjčení této klávesnice na recenzi. V tomto videu jsme unboxing neprováděli, jak již vidíte, klávesnici máme vybalenou. Součástí balení je samostatná klávesnice, k tomu dvoumetrový pletený odnímatelný kabel typu C a dále také tato zápěsní opěrka, která se přikýtává ke klávesnici pomocí magnetu. Z hlediska designu se mi obecně líbí toto malé logo ROG Strix, které je tu vyobrazené. Materiálově je tato podložka potažena koženkou, která je naopak velice příjemná, ale po dalším zacházení se vám může spotit ruka, což může být malá nevýhoda. Co se týče konstrukce, tato klávesnice je především provedena z plastu, ale po celé její délce, pokud se blíže podíváme, je vystužená hliníkovým profilem s krásným designem a nápisy Republic of Gamers. Nejdůležitější na této klávesnici je, že je mechanická. Asus osadil tuto klávesnici Cherry MX Red Switchi ve verzi RGB. Tyto switche papírově udávají 1 milisekundovou odezvu, co se každému hráči v jakékoliv herní situace hodí, ať už hrajete FPS tituly, MOBA tituly, anebo cokoliv děláte na své klávesnici. RGB podsvícení ocení každý hráč, protože každý chce mít ve svém pokojičku hotovou diskotéku. Tuto klávesnici jsem otestoval na různých FPS titulech, jako je Counter-Strike či Valorant, a dokonale se osvědčila, ale především jsem tuto klávesnici poubych porazil své kamarády v družině při hře Tetris. Představme si situaci, kdy místo plnění domácích úkolů hrajete hry a najednou přijde kontrola rodičů. Tak i nesáhnete po této klávese Asus Stealth Mode, kdy tato klávesa minimalizuje všechny aplikace na lištu, zobrazí pracovní plochu a vypne všechny systémové zvuky Windows. Pokud se bavíme o hrách, tak na této klávesnici nenajdeme alfanumerickou část, což mě osobně to nevadilo, protože jsem si při hře Counter-Strike například mohl tuto klávesnici perfektně natočit. Avšak, pokud by vás tato neduha obtěžovala, můžete si připlatit za verzi bez označení TKL, anebo si můžete dokoupit externí numerickou klávesnici. Pokud jste agresivní hráč, tak tato hliníková konstrukce snese i horší zacházení. Berete si klávesnici například na lamparty, díky tomu i oceníte, že tato klávesnice je lehčí díky celoplastovému provedení, a pokud jste zapomnětlivý člověk jako já a zapomínáte často nabíječky, tak oceníte odnímatelný USB-C kabel, který zároveň slouží jako nabíječka. Po dobu natáčení mi zde na stole jako kompozice sloužily tyto brýle pro virtuální realitu. Jedná se o Oculus Rift S. Pokud budete chtít i recenzi na tyto brýle, tak neváhejte a klikněte na tlačítko like. A příště možná natočíme i recenzi na tyto brýle. Na závěr videa bych chtěl vám poděkovat za vaši pozornost a u další recenze čau.